Přesně dneska se daří, jsme na Soli v oblasti Finnmark a lovíme tady velbloudy. Co je. Ty vole, to je hezký, jo! Jaký mlýnek! Mlýnek! Až tam budeš mít dvě, vole, tak machru. Ty vole, hezký ale, kamaráde. Pěkný to je. Má to sílu? Jako prase, je, co to dělá? Ty vole, pěkně. To je hovado. Udná nebo kde? Já nevím, mě to úplně zatahuje salož. Co to dělá? Dělej to odbíjí, vole. Už je to normálně, regulárně zase odbíjí, vole. To je bomba. Nic, tohle bude souboj na dlouho. To je práce na hoďku. Lehce se spočí. Šífa taky přes chvilku chytl. Luxus. najednou. Paráda. A valíme dál, Loši, valíme dál. Tak tohle to je masakr. To bude treska jak prase. Ty vole, to je grizzly. Ty mlýnek! To je něco, vole. Kamošu, ty seš hovado. Píčo, tak to je grizzly. No jdi do hajzlu, vole. Ty vole. Ty mlýnek! Pojďme. Pojď sem. Čo, vole, tiše. Chytil naga. Dobrý. U něj, je moje. Ty vole. Pičo, Hoši, to je ono! Mášíme, pičo, za ním. Zelený, pičo. Jde plávny. Počkej. Dávne uznes. Ty vole. Tam má, vole. Pičo, 20. Víc. Kecau. Počkej, 30. Prosím tě, tady ti nápasí kapsy za bundou, mám telefon. Seraní teď. Mirky potřebuje lepší fyzičku. Mirky chytl medvěda! Se dneska zliju jak hovado. Jak řek, tak udělal. Právě jsme chtěli odjet filetovat naše povedené úlovky. Tomáš smotával udici. Najednou záběr jako prase. Podívejte se, co to dělá. Dámy a pánové! Tomáš, jak to vidíš? Na 2 hodiny to vidím. Bože, je to masakr! Hlavně dělej, vole. Podívej se na ty vlny, vole. To je fakt masakr, ty vole. No totiž to nejsou takový ty dlouhý jezdery, ale to jsou takový ty... A už se to jako, už si nefouká, už se to začíná možná ustalovat. Já bych chytal do rána klidně, vole, bejt po mým, vole. Co? Hlásíme se zhruba po 45 minutách. Tomáš už si pomohl zhruba o 20 metrů. Jsem na 45. Tak pojď to místku, pojď. 45 let. A mezi tím Zbyňa dostal další famózní záběr. Máš, Zbyňo? No. A jedeme. To je fishing na Soloji! Vaši! Vzdálenej svírá šedej dým, slunce se ztrácí jak nevěra, když nad obzorem bouře přichází, světlo se lodí v temnej hlubinách. Lopíme podle písek, už není nic. Daleko od hranic.
souří, když se moře bouří, každý vydrží. To jsou medvědi, jo! Hodně vydaj z picture, look in. Jo!